Andromeda si má brát Perzea a ta svatba vlastně se odehraje v zápětí poté, co ji Perzeus zachrání před mořskou příšerou Céto, která ji měla sežrat, aby se usmířili bohové, které rozhladňovala její matka. Takže ona je vlastně v situaci, kdy jako přechází z dětství do dospělosti, vlastně už není pod ochranou svých rodičů, a to ani nikdy nebyla, protože ji vlastně chtěli obětovat jako příšeře. A ještě není pod ochranou toho manžela, který je zase tak traumatizovaný, že vlastně pro ní nemá ani... No prostě není schopen citu, víceméně. A ona je jakoby v hrozně nevýhodné nebo takové jako nevděčné pozici dospívajícího dítěte, ale pak se záhy ukáže, že jí... Že si s tím docela jako hustě poradí, no. I v ústech tolik krve. Co se stalo? Ale nic zvláštního. Gorgo? Gorgo. Obecně vnímám mýty, legendy a pověsti jako prostě takový rezervoár archetypálních obrazů, který se tak různě jako vyjevují, když člověk a jako jeho duše prochází nějakýma zásadníma změnama. A třeba se mu to projevuje ve snech a tak. A takže i vlastně tu báji o Meduze vnímám jako obraz nějaké proměny duše. Prostě je to strašně zábavný zdroj obrazů, který si myslím, že se může dotýkat opravdu toho podvědomí a i tím, že ten náš špíl vlastně končí takovým obrazem, tak mám pocit, že má velký potenciál fakt zasáhnout docela hluboko. Můj Perze, můj milý, stěžkneš jak balvan, zapomeneš rozpínat perutě a jako plod ovoce řídíš se k zemi. Vidím světlo tvých očí a už nikdy se nepohnu. A ty hloubíš do moře jámy až ke dnu a hledáš v nich krásu, jež ve dne se sluní a v noci se v kamení skrývá a navrtáš skály a vzplanu v dne pro mě. Výbuchem trháš obrovské bloky a mě a moje ústa jsou porfir a moje ňadra jsou mramor. A konečně opustíš od svého strašného hledání a vezmeš si mě a začneš mě milovat. A nikdy tě nezapomenu. Proč je nutný psát nový divadelní hry nebo novou literaturu na antická témata? A to je jedna z věcí, která mě jako dlouhodobě, nebo která mě dlouhodobě zajímá, je, že se často inscenují antické hry tak, jako, že se rovnou interpretují a hodně se mění. A že by se vlastně dali tím pádem rovnou napsat znova, interpretovat rovnou znova ve vlastní jako nějaký hře a nenapsat tam jako Sofokles nebo Ovidius v našem případě. Tak to, co my tady děláme, není, že bychom interpretovali nebo inscenovali původní antickou hru. Ale je to hra, kterou jsem napsal a která je inspirovaná Ovidiem. A není vůbec napsaná tak, jak se jako v antice psali divadla. Spolupráce s Ondřejem Cikánem jako autorem začala v roce 2017, kdy jsme ještě ve Strašnickém divadle organizovali akci The 24-Hour Plays. To byla unikátní věc, během které vzniklo vlastně 5 původních her od napsání přes naskoušení až po předvedení před diváky. A to všechno během 24 hodin. A Ondřej Cikán byl právě jedním z těch autorů. My jsme se o něm dozvěděli vlastně díky filmu Menandros a Thais,
který Ondřej režíroval spolu s Antonínem Schillerem. A inscenace Gorgo navazuje právě na tuhletu režijní spolupráci. Tou spojitostí je ještě osoba herce Jakuba Gottwalda, který ve filmu Menandros a Thais hrál titulní postavu Menandra a i v Gorgo hraje postavu toho hlavního hrdiny Perzea. Dnes se nacházíme v takové velké postpandemické, energetické a geopolitické křeči. A divadlo zcela přirozeně, nejen naše divadlo, ale divadlo obecně na tuhle situaci přirozeně reaguje, ani nemůže jinak. Ale myslím, že právě v takových napjatých situacích bychom vždycky měli mít na paměti i to, že člověk není jenom sociální jednotka, člověk není jenom součástí nějaké sociální skupiny, národa, není součástí zkrátka nějaké jako teoretické kategorie. To nás bohužel, když začneme o člověku takhle přemýšlet, tak nás to dovede k tomu, že přestaneme člověka vnímat právě v jeho lidských kvalitách a v těch humanistických souvislostech. Takže si myslím, že je nutné, abychom neustále upozorňovali i na to, že každý člověk má svoje propady, že každý člověk má svoje radosti, že každý člověk je schopen na základě nějakých vlastních traumat a vlastních frustrací dojít až vlastně k dost jako brutálním činům. A to nám antika připomíná a to si zároveň musíme připomínat i v dnešní době. A to je přece krásná vzpomínka. Krásná. A to tedy šila, to by tě mrzelo. Bocím! No, chci říct, že krom toho, pak by se s Andromedou například, s Andromedou, by se z různých soukromých důvodů jsem měl potřebu napsat před hodně dlouhou dobou hru o skamenění, protože skamenění, že může být symbol pro jako neschopnost už mluvit, být strašně naštvaný nebo být v šoku nebo tak nějak, nebo nešťastný až depresivní nebo až přešťastný nebo cokoliv, jako být v nějakém stavu, v kterém člověk už jako nemůže fungovat tak, jak se to o něj od něj jako čeká. No, já myslím, že ten prostor je samozřejmě nějak charismatický sám o sobě a to je prostě vždycky to tady bude fungovat, protože má nějaký charisma. Ale v našem případě je perfektní, že se pohybujeme v nějakým takovým jakože etiopským antickým paláci a zároveň všechny ty postavy jsou trošku takový jako trosky sebe sama a ten prostor je vlastně nějakým způsobem patetický, velkorysý, ale zároveň je trošku troska, co si můžu dělat. Takže vlastně to je úplně skvělé. Myslím, že ta poničenost jako hrozně konvenuje s tím naším záměrem, no, režením. A zároveň se ho snažíme se, aby to bylo takový nevýtvarný celý, ale snažíme se tu scenografii tady tak maskovat v prostoru. To, co Tonda totiž udělal výborného, je, že si vymysleli takovou scenografii, která vychází z toho, že všechny rekvizity a všechno, co používáme, teda kromě kostýmu, má působit jako, že jsme to nalezli někde v divadle. Nebo jsme to nalezli skutečně v divadle. Tady. Takže ten prostor opravdu je ještě jako posílený a stává se opravdu součástí té hry. Hra Gorgo je ovšem především o lásce. A jsem rád, že v divadle X10 je hra, která je o lásce. Samozřejmě je to láska nešťastná. A ta hra je vlastně určena všem, kdo si nějakým takovým soukromým peklem nešťastné lásky prošli. Důležité je ovšem dodat, že ta hra nemá jen tato vážná témata, ale že ta hra obsahuje taky velké množství nadhledů, sebeironie, hravosti, humoru. A proto je to hra, která zase může svým specifickým jazykem zasáhnout vlastně úplně,
úplně každého. A vlastně dokonce se troufám tvrdit, že podobný kus v takhle jako specifické směsici diváci divadla X10 ještě u nás neměli možnost vidět. Já tě dostanu. Jistě. Ty krásný synu Danae. Tvoje vlasy jsou jako zlatý déšť. Vlasy! Vlasy. Vypravuj nám ještě jednou. Ty radši jsi skolil strašlivého hořského netvora. Hozy! To snad nejslíš vážně. Co zas? Kdy jsi tenkrát? Pořádku, jedný. Jedný. Tetinek jasného hrdinu vykrál. Zlatýho jinocha. Perze, jak jsi to prolevil? Vždyť si to viděla na vlastní oči.